Nazdar děcka, doba večírku moc nepřeje. A tak můj kámoš David, který se na večírcích staral o fotografie, vymyslel takovou věc. Udělal takovou bednu, koukej na ní, Smilebox, a k tomu, ale aby mohla být v provozu a umístěná třeba na nějaký stadiony, nebo drozov, nebo třeba na cestu s stezkami stromů, potřebuje ještě maličko trošičku financí. Tak mrkněte na donio.cz a podpořte vznik tyhletý parádní bedny. Pozor, je samoobslužná, můžete se vyfotit sami, třeba takhle. A máte to místo večírku. Tak mrky, donio.cz.